Moc vás zdravíme tady ve vysílání Inovace Republiky. My jsme právě dotočili první část rozhovoru s Petrem Kratochvílem. Díky moc, Petře. Ahoj ještě jednou. Ahoj, ahoj. Díky za tvoji otevřenost, za přátelství, za tvoji odvahu promlouvat o věci, které se nehodějí. To není odvaha. Jo, je to odvaha v dnešní tohle, tohle době. Zoufalost. No. <laughs> to je zoufalost. No. Mm -hmm. Ale já se zeptám na jednu věc, která mi připadá jako nadmíru zoufalá, a to je, že my jsme točili shodou okolností, to bylo de facto skoro rok plánovan, tři čtvrtě roku plánované setkání s lidma, kteří se starají o a, památník v obci Prlov, kde bylo jedno sepicenter československého odboje. No a pak jsme se tam zapovídali vlastně do té situace v Kanadě, tak když si zmiňoval tu svobodu slova, tak ono to dosouvisí, tak Kanada je teďka taková. Jako z mnoha úhlů zajímavá, protože tam je teďka nový zákon o potírání nějakých informací a podobně. To se snažím sledovat. Tam je fašismus. No, Trude, a tam je fašista. Co se tam stalo? Jako co, ty jsi to říkal už minulé, ale mezi tím, to vlastně se stalo až po tom, co jsi tady vyjádřil ten názor. No. Tak ano, se stalo to, ano, že tam standing ano, ovation, ano, jako ty to znáš z divadel, ano, ano, takže tohle bylo nádherné divadlo ano, v kanadském parlamentu. Ano, ano. Všechno připravené. Proslov. Hosté, čestná lože, mm. další vojáci, mm. nejenom jeden, mm. státní Volodomir Zelinský, mm. Justin Trudeau, nebo jaksi to jim prostě nemohlo utíct, to nemůže být náhoda. Někdo o tom musel vědět, to, je, to, je, to není možný, to, to nejsou takový diletanti. Ale Trudeau je prostě fašista ze všem všude. Proč je fašista? No, protože to je Žák Klauze Švába. A Schwab to říká, to jsem tam dosadil já. We have to use the opportunity, říká Schwab. A implementovat do jejich vlády naše lidi, a to je trudou, a to je další a další. Oni to říkají, stačí si to takhle pozbírat, přemýšlet, no jo. Několik krátkých dotazů k tomu no. dám. Když připustím to, že to byla chyba, tak takhle brutální chyba v podstatě legitimizuje Vladimíra Putina, který řekl před tím já nevím Rokem, že jde denacifikovat de tam kus Ukrajiny. Tak tyhle ty tupci, když dělají takhle zásadní chyby, tak jemu nahrávají na PR, nebo co to je? Jemu dělají PR Putinovi, nebo jak si to mám vysvětlit? Já, já, já mám strach z jedné věci. Já mám strach, že si mysleli, že jim to projde. Že to byl symbol. Mám strach a tohle to teď je takový ode mě, teď opravdu. Teď řeknu, tohle to je konspirativní teorie, jo. To je domněnka. Dom, to je, je to, to domněnka. To, to je. Ale to to nedává mi to smysl. Takže oni si třeba mysleli, že to projde. Oni nečekali, že e, židovská obec si to najde a řekne, ne, ne, to, co jste to udělali, teď se, jo. A teď byli zaskočený tím, možná, možná. Ale co je jiný problém? To není první nacista, který tam byl odměněný kanadskou vládou. Po druhé světové válce tam vzali 600 fašistů, ne nacistů, ne. Nacistů. nacistů jasně. Jsou tam pomníky do dneška v Kanadě, které jsou pro nacisty, a do dneška jim tam dávají tětičky. No tak asi na tom něco bude. Já o tom nevěděl do té doby. Pak jsem začal potom trošičku si pátrat, našel jsem si nějaký informace o tom. No, je to hrozně zajímavý. Hmm. A to ti řeknu takový příběh, kratěl linkej, odbočím, jsem ve Venezuele, ještě v té dobré Venezuele, nádherný Venezuele v 80. letech. 80. let. Já jsem 80. se chtěl zeptat, kdy to bylo. 80. Nádherná Venezuela, nádherná, národní divadlo, úžasný, úžasný. No a ředitel národního divadla říká, Petře, chcete něco vidět? Říkal, jo. Tak pojďte. Vzal čípa, posadil nás do toho a teď jsme jeli džunglí hodinu, dvě hodiny a přijeli jsme do uprostřed džungle mezi opičkama a mezi papouškama. Bavorská vesnička Ježišmar. a všude pobíhali blondýny, modrovoký děti. Mare, No? A tak teď tohle je konspirace. No, tohle, tohle je. To, ale tohle, tohle nen... je ještě horší než předtím, co jsi. Ale tohle, tohle není konspirace. Tohle, tohle, já vás tam dovezu. <laughs> to žádná konspirace není. My mluvili německy mluví španělsky, ale prodávají tam věci, co se prodávají v Německu. Uh -huh. jo, a takový ty různé. To no, uh -huh. uh, prostě nedořešené věci, tohle je další příběh. Okay. nedořešený nedořešené věci a, uh -huh. a mě by zajímalo, pod kterých nacistů, ty děti jsou uh -huh. no, to, Projít ty, je, To jejich DNA by bylo možná hrozně zajímavé. No, tak to je jenom na okraji. Já možná ještě znova zopakuju ten dotaz, ale z jiného pohledu. Když znova připustím, že to byl omyl, že nedorozumění a oni se za to omluvili, tak tam stáli prostě politici se svýma to všechno připravený, všichni na jednom jevišti tam v tom divadle a byl tam ten Volodomir Zelinský, tak ten asi, jako, jestli není úplně vymletej, jestli je, trošku se orientuje v dějinách své země, No tak musel vědět, co se děje. Tak já nevím, on se omluvil, nebo jak ty koukáš na tu situaci ve spojitosti, tady český lidi posílají zbraně tam, obrovská solidarita, ale tady to začíná vypadat, že ten člověk je v přímých vazbách vlastně s tím nacistickým odkazem na Ukrajině a nejenom na Ukrajině. Teď uh, jsem trošku odpověděl, omlouvám se, ale tvůj názor mě zajímá, ty se znáš je, tolika politikama ne, taky. Ne, ne. Já si tohle můžu myslet. Já tomu, já, nemůžu říct o tom člověku vlastně vůbec nic, jenom mě štve. To je Churchill dnešní době. To, dopitle nechte nám udělat si svůj vlastní názor. Počkáme a uvidíme. To je taková z, zaurálek, vždycky minister zahraniční říká, počkáme a uvidíme. Počkejte, ať nejste za úplný blbce. Vy všichni s nějakým úsudkem počkejte. Na jedné i druhé straně. No ano, samozřejmě, yes. samozřejmě, počkejte. Uvidíme, co se z toho vyvrbí. Nelíbí se mi to. Divný věci. Je to jako s tím osadem. Jo, mm. divný. Vrtěti psem, podívejte se na film Vrtěti psem, bude vám všechno jasný. Ono s tím souvisí, nebo... No, souvisí vlastně vysta Kanada, kde ty opatření za COVIDu byly velice drsný. Austrálie, Kanada, co tady vlastně sám zmiňoval v těch rozhovorech. Tak já teďka několik měsíců čekám, kdy teda v Čechách někdo řekne, jak je to s tím VHO. Přečte ten nultej návrh toho dokumentu. Ty jsi to taky zmínil v té první části videa. Tak no. proto bych to chtěl nejenom přejít krátkou odpovědí a zmínkou, mm. ale mě to připadá dost fatální, to, co VHO v podstatě, v tichosti, protože jedna válka, mm. tady druhý mm. konflikt. Mm. Lidi mají i úplně mm. svoje mm. osobní mm. příběhy, úplně jiný starosti, takže možná ani ja. tohle je nezajímá. Ja. Jak ty vidíš to? VHO, co se vlastně jako děje? Ta manipulace, teď se dívejte sem, nedívejte se tam, teď se dívejte tam, nedívejte se, co děláme tady z VHO. Donald Trump řekl, musíme z této organizace okamžitě odejít. To je organizace placená Čínou, hmm. pod vlivem Xi Jinpinga. Ve spolupráci. Ve spolupráci. A hmm. je to absolutně nedůvěryhodná organizace. Tečka. Biden okamžitě to zrušil a zase tam hned naklusal, asi ví proč. A možná tohle je vůbec ta nejdůležitější věc pro Českou republiku, pro, pro nás, pro občany se nezúčastnit tohohle podpisu nebo jít do ulice říct: tohle ne, tohle nepřipustíme. Přečtěte si, můžete si najít VH, VHO, Světová zdravotnická organizace, přečtěte si. Já vám ano. To nebudu říkat. Vy si to přečtěte. Artikl 12 a artikl 18. To je na jejich stránkách. To je těla? na jejich stránkách. To je artikl 12, artikl 18 ve smlouvě eh, VHO. Artikel Když jim 20. to podepíšeme, tak vás upozorňuji, že jsme v absolutní totalitě když řeknou cokoliv, tak my musíme poslechnout. Naši politici budou mít čisté ruce, jak pirát, jo, tak by udělal. To, tak... to, to jsou vědci, to jsou lékaři, to je zdravotnická světová organizace. A tady ty blbečci zase, prosím vás, musíme poslouchat, no to, co jsme zažili. No a bude to jenom strašná svině. Nepěstujte brambory, nejeste mrkev, zabijte všechny psy. Cokoliv si můžou vymyslet. Potenciální stav krize, potenciální to jsou, virus. To jsou nemocný potenciál... lidi. Ano, to no. jsou nemocný lidi. A my jim na to nesmíme skákat. Musíme přemýšlet, uvažovat správným směrem. Takže když někdo dělá ty demonstrace, tohle jsou ty věci, na které se musíme ptát našich vládních činitelů. Odpověste vy na to. Jestli trošku náhodou nemáme pravdu. Všeho? No. Ta, ano, tady hrozí největší nebezpečí teď, v nejbližší době. Hmm. A ono přijdeš něco jiného. My jsme se o tom bavili ve Švédsku, se švédskou no. komunitou lidí, kteří jsou právníci, vědci hmm. a další lidi, kteří se o to zajímají. Jsme v kontaktu s, na Švýcarsko, na další země, ale proč to zmiňuju? Tak my jsme tady v nějakým, no, tý, jak se říká, střední Evropa. Polsku teďka volby, tak možná se zeptám, ty jsi se setkal třeba že jo, se našimi politiky, státníky, Václavem Klausem, Václavem Havlem na druhé straně, tak se teď zeptám na ten středoevropský jako prostor, jak ty to vidíš, protože z mého pohledu tu V4 bysme teďka potřebovali mnohem víc, jak kdykoliv jindy. Nejvíc, nejvíc. V4, bohužel teď v tom Polsku to nedopadlo, jak jsem si myslel, že by to mohlo dopadnout, Nejsem z toho vůbec nadšený, ale V4 má šanci si udržet nějakou pozici v Evropské unii, jestli ještě bude Evropská unie, a nějakým způsobem držet hodnotový systém. Tečka, nebudu to rozebírat. To ty šílenci liberál, liberálové, kteří sfašizovali, prostě to nechtějí. Oni chtějí všechno zničit, všechno znovu začneme, my víme jak. Vlastně to je jediný odkaz Václava Havla, který byste mohli dodržet třeba, no, asi tak. <laughs> Přesně. Přiznám se, že jsme se o tom krátce bavili po telefonu, no. ale já si to no, ve jo. štyřku studiu taky, má skoro tři roky, že to Václav Havel měl sen tady o té spolupráci. On to založil. Jo, jo. Jo. A dneska ty lidi, kteří si ho berou na tričko. No, takže, pekarová. Jo, no to ani je mi, nevím. Ona si chce to... se mi zvracet z ve To ušet, řekla. Ano, už vodní pryč. Pani Pekarová. Ha, Haló, tady Brázek už sedá, je to pani Pekarová. No, to <laughs> je úplně Václav Havel by ježí, měl si radost. Bavě. No, nějci, co je to, vůbec se mi ani o nich nechce bavit. Je to taky jsou, ne, no. To, no. Jsou nepodstatní. Nepodstat. To je strašný, Já nefam, právě se ale můžou dějit, nám ne, no. ne, <laughs> podělat život a hlavně našim dětem. Já tohle to nedělám pro sebe. Já to mám jenom nepříjemnosti z těchto hovorů. Já to dělám kvůli svým dětem. A my říkali, táto, ty tady říkáš takové věci v kuchyni, ale když máš možnost něco říct, tak neřekneš nic. No nemůžeme lhát. To je od srdce, to není. Hmm. Co myslíš, Kalkul. oni často mi, vla... já vlastně to, co jsi teďka zmínil ze svého osobního pohledu, tak vlastně dám je do otázky, protože píšou desítky, stovky lidí, já se i omlouvám, že to vůbec není reálný se všem jako ozvat nějak zpátky, ale často se ptají, jako co teda budeme dělat a co můžeme dělat, ty jsi to teďka trochu naznačil, ale kdyby jsme měli takhle na dálku s lidmi brainstormovat. Informace, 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 dělat si názor, být připravený, když si pomůžete vy, pomůže vám i Pán Bůh. Musíte vědět víc informací a utřídit si ty věci dohromady. A pokora, pokora. A tě, těma lidma, co dělají tu politiku, se v podstatě ani moc nezabývat, protože to ani nemá smysl. To je, to je téměř ztráta času. Ztráta energie. A vlastně to spíš chtějí, že jo, namotávat se v nějakým no, bahínku a no, pak podstatný věci no, my vyházet, hmm. ne z těch oken, ale z, z práce, že jo. Jsou naši zaměstnanci. No. Hmm. No měli by být, no. No zrovna tady, myslím, že dneska tady. vysíláme rozhovor o defenestraci, že bylo asi tři nebo čtyři. a všichni to přežili. No, ale většinou ta defenestrace způsobila ten pravý opak, ano, takže to ano. taky není cesta ano. úplně. Ale ta, ta staroměstská defenestrace, oni je vyházeli z těch okén, ale oni to všichni přežili. To nevím. To no to nevím. já jsem se dočetl. <laughs> no, Už se není ničemu. No, Jo, takhle. A, a, a. No, to taky ne. Já, ne, ne. ne. Kopřiva má. <laughs> ne. Ten poslední díl musí natočit Tarantino. prostě. A. To musí dopsat ten scénář Tarantino. Zřejmě se, se zeptám ještě na dvě poslední otázky jedna, co jsme se bavili už minule po vypnutí kamery a to je ten film, který podporoval. Když jsi skončil a jsi mi vnuknul, jak si řekl na konci první části, freedom, jo, svoboda, tak, tak odkaď to známe no. nejvíc, že jo, no. no. Mel Gibson. Statečný srdce. Statečný jo. srdce, no, to, takový lidi tady potřebujeme. To je člověk, který teď propaguje film, který je trezorový. V Evropě se nesmí vysílat, v Americe ho bojkotuje především Hollywood, ale Hollywood vlastní Čína? Čína, Čína že jo, no, no to mám no. no, Ty se v tom vyznáš. A ty pitomci tam, je, to, to je škoda mluvit, to nemá vůbec cenu. No. Ale, ale jsou tam lidi, jako je Mel Gibson a Vojt, a, a, a je spousta výborných lidí, kteří mluvěj, mluvěj, ale oni už je nedávají do toho éteru. Mm -hmm. Oni už je tak jako, co je zajímavý, ty okamžitě řekli o, Antifie a Black Lives Matter, že jsou to fašisti. A dneska, a to je hrozně pěkný, demokrati se distancují od Black Lives Matter, že s nimi nechtějí mít nic společného, protože se ukazují opravdu jako fašovni. No, to je no, odbočka. Ten film se jmenuje Sound of Freedom. Je to nejúspěšnější film, ne ta Barbie, jak říkají, že to je nejúspěšnější, ne. Sound of Freedom je nejúspěšnější film, uh, propaguje ho Mel Gibson a uh, Denzel, Denzel Washington. Washington. Mm -hmm. A hrozně mě vadí, že naši umělci filmoví, všichni slavní režiséři, že se o tom nikde nezmíněj, musí to vědět, když to vím já. Že o tom nemluvěj, že se potom tom že neříkaj, ale my to chceme vidět. Já jsem neslyšel jednoho, Filmového tvůrce, aby řekl, my chceme vidět Sound of Freedom. Jo, to je, to je zase ono. To jsme u toho. No, zkusíme k tomu udělat nějaký no. zprávy, nějakou Freeborn. reakci, trošku to přiblížit lidem. Ale podívejte se na film, který napsal natočil, je to dokum, dokument, uh, Roman Balmakov a jmenuje se No Farmers, No Food. Mm -hmm. Důležitý film. Na to se podívejte. A pak, abyste nezapomněli na úžasný sovětský filmy, poslouchejte, úžasný sovětský film, puste si film Gary Gary zvězda Maja. já. co tomu řeknete. Jo? Ty budeš pro některý lidi úplně nezařadit. Jo, no, to mají smůlu. No, to, je dobře, to, je, to mají smůlu. Já to potřebujeme, tak lidi potřebujeme. Já s Maskem a s dětmi letíme na Marsa. Budu <laughs> Půjdem... rád, když mě slepičky budou snášet do hajčka. No, ty jsi zmiňoval nějaký ty odkazy ano, pro inspiraci. Já bych hrozně rád odkazy. Studia, protože ty proto protože... Se opravdu zajímáš o ty věci veřejné, jak tady zaznělo, bereš to vážně. Všichni to bereme vážně, já nedělám médium. Já vlastně, ano, máme to video teď tady, ale Uh, snažím se to tom jít do hloubky. Společný brainstorming tady s lidma. Do hloubky jít, ty věci si ověřovat a ty lidi mám vyzkoušeny. Protože já za tři roky vím, jestli říkají blbosti nebo neříkají blbosti. To člověk ví. Že si... Takže bych doporučil, doporučil, abyste sledovali například doktora Kembla. Doktor Kembla na YouTube Dr. Campbell, Benjamin Carson, to je černoch, chirurg, neurochirurg, dělá mozky a byl to kandidát na prezidenta. Počkej, to je ten slavný, jak ty siamský dvojčata. Ano, to je on, Benjamin jsem dostal Carson. knížku a setkal jsem se s člověkem, který je nablízko napojený na něj, no. najdete tady no. rozhovor, ale plno věcí je mimo kamery, protože planetka no. naše je sakra No, vidíš tak. A já jsem jedno z těch dvojčat, <laughs> <laughs> To ne, ty nebyli jiný pleti, nevím. <laughs> ne, ale uh, on byl poradce on byl poradce Trumpa, tenhle člověk. Ano, a byl to, byl to kandidát na prezidenta. Takže jako, nárovinu, za, za mě, jo, je úplně jedno, co si kdo myslí o Trumpovi, ale když si pustíte dokument o tom, jak se jmenuje? Ano, se jmenuje. Ben Carlson. Ben Carlson. Ben, no tak Benjamin, to si, to si nedokážu představit, jako já jsem se s ním osobně sobě nevěděl, ale to si nedokážu představit, že by byl špatný člověk. Podívej, Neuvěřitelný. Poslouchejte neuvěřitelný toho. příběh, jako neuvěřitelný. Helsborg Kálič, tam je často neuvěřitelný. On oddělil siamský dvojčata propojení. No, to prostě, ale hlavně, jak co říká, jak to říká, proč to říká, to je, já, já miluju. Eh, Uh, I have a dream. I have a dream. To je... Jo. Tohle je hrozně podobný člověk. I have a dream. Puste si Spotify, tam je asi 20 verzí tady toho, že? Písnička, pro. Jo, Jo. Tam. jo. Uh, <laughs> Tak jenom inspira i dobrá ne, to, energie trošku, ale, když Ježíš, si pustí to, v autě, ne, to naplno ne. si pustí v autě, a I have a dream, že jo, stačí do Spotify. I have a dream, anebo si taky pustí eh, Šmicra, eh, písničku, eh, eh, teď jsem to zapomněl. Já taky, jsem... ale vím, co myslíš. No, no tak já jsem, ale opravdu starý už. <laughs> no. Nevadí, ale Boys, na tom albu Stata no, Boys, no, jak no, tam křičí no. hezky. Před pěti lety to natočil ještě před, před, eh, před. A taky vypadlo. No. A nebo e, Tata tři. Boys 2030, 30, no, písnička no. 2031. Šmicer, Jiří Šmicer. Dáme tady link pod video. Jo, dobrý. A nebo teď pustíme tu hudbu rovnou. <laughs> <laughs> Pak Tucker Carlson. Tucker Carlson byl vyhozený eh, z Fox News. A teď dělá, má svůj pořád a používá, používá Ilona Maska jeho, jeho, kanál. Ale najde to na YouTube v pohodě. Deršovec. Deršovec je ústavní právník. Deršovec, ústavní právník. Levičák, to znamená demokrat. Obhajuje. Bidenovec. Obhajuje. No, není to Bajnovec. ale... Jo, no. No, by, by, Lidi už jsou to jsou, je jenom zloděj. To je, zašel, to, je, no. to je zloděj, prostě. No. To je pod, no, škoda mluvit. To může fandit tak akorát tady ten hoštapler politický, ten kolář, nebo jak se jmenuje. Ten, co dosadil tady toho našeho soudruha. Mm. Dělám, uh, že nevím. Aha, tak no. No, já jsem si říkal, no. <laughs> proč jsi dělá <měla> reklamu? všechno <laughs> pamatovat. No. Takže Deršovic, Deršovic. Uh, dělá obhájce teď, uh, v některých případech dělá obhájce Donaldovi Trumpovi. Mark Levin, Mark Levin, vydává knížky, úžasný, fantastický, má svůj vlastní pořád na YouTube. Mark Levin, najděte si to, naposlouchejte si to. Schválně vám dávám uh, různý, abyste si to mohli porovnávat. Či ne všichni jsou republikáni, proboha, jo, to ne. Hmm, Jaršovič v životě e, Trumpa nevolil a nevolil by ho, jo? ale proto to, to dávám. To tak jako se dívejte na Al <laughs> na, no, je zbytečný koukat na CNN, to je zbytečný, ale, ale Al Jazeera jo, Russia Today jo, ať víte, jak ty dezinformace vypadají. A pak si to srovnat s Max News, Fox News, e, mm. českou televizí, <laughs> to je receptář nějaký akorát. No třeba, ale Sky News, australská, důležitý, jo. Eh, Shapiro, Ben Shapiro, je to Žid, mladý Žid, eh, nesmírně chytrý člověk, eh, eh, přednáší na, na univerzitách, pokud ho progresivisti nevyženou, jo, to jsou takový, takový ty transvestiti, který ho nemají vůbec rádi. Hmm. Já proti transvestitům nic nemám, jo. Ale nesmí chodit do školky krmit malé dětičky. To mě prostě vadí. Na děti hmm. nám do pytle nešajte hmm. jo, Nebo reklamy, tak... kde je no, no. Ale taky jinak jsem byl tak dlouho na straně tady těch komunit a teďka se s tím zazdělá. Ale já jsem pořád U... na jejich straně. Taky, já taky, já... ale najednou, co se s tím ale... odehrává úplně zkaženost. Oni si musí uvědomit, že jsou využité a zneuží Jako ty Ukrajinci. Oni jsou za užiteční idioty. Do pytle Všichni přeci vědí, oni teď obhajují Palestínu, Hamas. Homosexualita je trestná a trestají smrtí skoro všechny arabské státy. To je pravda. To je v tý... Ženy v Etiopii je taky homosexualita trestná. Ženy ukamenujou. Což není, co už Takže ziopii, Takže všem těm je je ženám, špatně. těm emancipovaným, říkám, ale oni vás potom ukamenujou. Oni vás prostě ukamenujou, chápeš? Záhneša. Už to lítá. No tak nejsou blbí. Nejsou. No jsou blbí. No, tak jsou blbí. No tak, Ježíš pane, nedělejte to. Já si Jeno. pamatuju za bolševika, kdy byla trestná v podstatě eh, homosexualita nebo byla tajná, tak jelikož moje maminka byla v divadle, Karlínským divadle, takže jsem vyrůstal v prostředí homosexuálů. Byli to nejlepší kamarádi mý maminky. A pamatuju si jednoho homosexuála, aby mohl žít se svým přítelem, tak ta maminka jeho si vzala toho jeho přítele, aby spolu mohli být. Jo, takhle to je. A jestli tohle chcete na zpátek, no tak si hrajte, no tak no zkoušejte. No. Hmm. no, těžký témata, ale máš pravdu, protože zrovna teď, jak se chystáme na tu cestu do Etiopie, tak jsme hmm. tohle to rozebírali, jaký jsou tam pravidla hry v takovém obrovském národě, že jo, 130, co, úplně ty... udělá... jiný svět, jiný čas, jiný rok. Co udělá Číňan s homosexuálem? Hmm. A už vůbec nemluvím o transvěstitovi. <laughs> co s ním udělá? Nezahrávejte se, nebuďte blbí. Hmm. Život je krásný do pětle. Roman Balmakov, důležitý člověk. Půjďte si ho, zase ho najdete na YouTube. E, filmy jsem řekl. No a podporujte. Prostě podporujte to, co si myslíte tady v srdci, že je správný a co je správný pro vaše děti. Nikdy nebudu říkat, co podporujte. Vy to cítíte, vy to víte přece. Každý ví, když udělá sviňárnu, že to je špatně. Každý dneska pozná, co je špatně a co není. Když budete strkat hlavu do písku, tomu neutečete. Ignorovat to, tomu neutečete. Ono to má svoji nějakou setrvačnost, ale ono to přijde sem. Ty jsi to řekl hezky, no. Vlastně no. Najít ten vnitřní kompas tak mi to nedá za sebe trošku trapné a říct labirint světa. Protože tohle, když tady vypouštíme tolik balonků, tolik informací, tolik odkazů, tak v tom je těžký se zorientovat. Ale když najdem, když se pokusíme hledat ten ráj srdce, mimochodem je to čtyr, letos je to 400 let od vydání této knihy jako když si přečtete, přečtete, si Labirint světa Ráj, srdce a zjistíte, že brzo tohle v Evropě nejspíš zakážou, protože tam jsou politici pojmenovaní, církve pojmenovaný, děje, jo, jako s toho jdem ráz po zádech, no. A v té slavné Americe, kterou já miluju, jo, že to je opravdu laboratoř demokracie, ale nemiluju různý administrativy, jako je Bidenova. to je, to je nejstrašnější administrativa, podle mě, v Spojených států. Nejskorumpovanější. Obamová administrativa, no, tragédie. Ale za nima Proč? jsou Proč? lidi, za nima jsou zájmy, to jsou výkonní lidi. Ale ne Černoši. Černoši no. nemají rádi Obamu. <laughs> Toho mají rádi ty, co ho tam dosadili. Baraka, Husajna, Obamu. Baraka, Husajna, Obamu, tam dosadili jiný lidi. Všichni tyhle ve svém úřadě neuvěřitelně zbohatli. Jediný, kdo schudnul nebo přišel o půlku prostředku, je Donald Trump. Proč? No, protože je tak trochu rednek, on je trochu jednoduchý, ale je to fighter. No, oni na to nejsou zvyklí. Nejsou, no. On říká, pravičáci, republikáni, nebudem, to je úplně jedno, to je jedna svoloč. Oni se zabydleli v tom Washingtonu, je to svámp, je to žumpa, která se musí vypustit, ať z téhle strany nebo z téhle strany. To jsou stejný šmejdi. Hmm. A jich tam moc. A že to nasáklí, teďka je do dalších zemí. No ano. samozřejmě, že to v Evropě je. se podívej na, na fórum světový ve Švýcarsku. To hmm. Co to je za... Jako tyhle lidi, kdyby skončili, řeknu skončili, tak strašně pomůžou přírodě a globálnímu oteplování. Spolupráci a všemu. Všemu by hrozně pomohli. I toho CO2 by bylo méně. No to jo. Vy jste jejich sjezdy Green Dealu a pak tam všichni ne, letadla má zneužitý ještě, dobrý ne, myšlenky. prostě v, se zneužije. Nechci říkat další nálepky. Petře, moc děkuju. Spousta témat. Já děkuju. Robine, drž se. A, a, <laughs> díky, díky. Máte štěstí v podstatě, že někdo takový ještě tady je, protože ne, jinak co? je to. No, jsou jejich páry. Je, je vás málo. Hmm, ne, je nás dost, podívej. Ne. A potkáváme skvělý lidi takhle, když jezdíme po republice a teď i v dalších zemích krajané, co se ozýváte, je nás mnohem víc, než těch, který způsobují to obrovské globální zlo a to je z mého pohledu naděje pokusit se o nemožné propojovat velké národy. Nedávno mi jeden z hostů říkal, byl jsem, Robine, ve Švýcarsku a tak vám rád ten spor, tyť víš, tyť víš, tak jsem šel do Lausanne, do toho olympijského muzea se podíval. A proti mě šli, no Evropani to nebyli, ale v kravatě hezky oblečený, jsem to teďka nedávno vyprávěl někde, tak jsem se s nima dal do řeči, říká ten Václav a, a on šéf olympijského výboru Indie a druhý Pakistánu. A já jsem se začal smát do televizoru a co si jim řekl? No řekl jsem jim, to já jsem začal hrozně spát, ať udělají olympiádu míru, ne, ať navážou na toho Gandhiho, ať udělají společně olympiádu pro celý svět, ať mm. znova vysvětlejí ty myšlenky. A ne mm. Čína, mm. ne Spojené mm. státy, ani to Rusko, mm. ale úplně jiný země, kde by se tyhle mm. uh, názory a myšlenky měly objevovat. Eh. To potřebuje spolupráci s těmahle země. Mě strašně vadí to, já už nechci ne, říkat lidstvo, to je takový beztvarý, bezbarvý lidstvo, takový číslo člověk, člověčenství, muž, žena, děti, cejtěj, vůně, smrady. To je člověk, člověk. To je strašně důležité. A tyhle, tyhle, lidi se prostě musí postavit za svý hodnoty, protože nás je 8 miliard. A tady tyhle ty sparchantělí vzdělance nebo nevzdělance, já nevím, co to je za, to nejsou ty, co vraždějí. To, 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 to jsou sapiens, sapiens. To jsou sapiens, Tak prostě už je neposlouchejte. Poslouchejte sebe, svoje srdce. Spojujte se. Rodiny držte pohromadě. Mně říká jeden ostrovan. Říkám, a vy tady nemáte hřbitovy? Tam byly taky muldy. On říká, ty vy tady nemáte hřbitov? Žádný. Říká, tohle jsou naše hřbitovy. a vy jim tam nedáváte jako kytičku nebo... On se na mě podíval a říkal, hele, my nejsme pokrytci jako vy Evropani. My se o ně staráme do poslední minuty. My nemáme žádný domově důchodců. Tady už nás nepotřebují. Hmm. Tak mě sklaplo a říkal jsem, ano, jedna jedna hmm. jsou dvě. Hmm. A o tom to je. A o tom to je. O tom to je. Petře, moc děkuju ještě jednou. Díky, záč. díky za setkání. A když jsem, a... Mu, proměl, když jsem mu řekl, že na dušičkách no. tady jsou hlídky No, na, na to Zbytovi, no říkal to, co jste záč. Ten Ostrovan říkal, za, a co jste záč? Co jste to za, za, člověky? Co jste to za lidi? Ne, ví, víš, no, co mám radost a řeknu to všem takhle na dálku. Tohle není, ještě to by tady, tohle není žádný divadlo. to, teda, to teda <laughs> tohle není, <nejde> žádný, <laughs> jo, ne? Když se tady bavíme, jako kdybyste tady seděli s námi u kávy nebo to. Přijďte. No. <laughs> Hele, díky moc, díky a posíláme tuhle energii dál. Vemte si každý z toho šuplíčku, co chcete. Těch odkazů, informací, souvislostí, svobodné diskuze tady zaznělo. Takže toto není žádný diktát, toto není žádný divadlo, protože, jak říká Komenský, všichni na jednom jevišti světa stojíme. Všichni jsme zároveň herci, zároveň tím strůjci toho všeho, takže čistě jenom příspěvek a budeme rádi za podporu, sdílení a, a další setkání, další rozhovor a, určitě. Robine, takhle nás houpat můžou, ale takhle ale. už ne. Přesně, brzy to ani dlouho nevydržíme. Jako... <laughs> Díky moc. Freedom. Freedom. Brzo uděláme trička Svatečný srdce, si to vygooglujte, jak tam řve celý od krve a svoboda. <laughs> jo, to se krásně, To je machar.